Měsíc červen přinesl ve východu České metropoli řadu zajímavých událostí. Veřejnosti se například otevřelo Hradecké rozárium. Návštěvníci si tak mohli prohlédnout nejnovější novinky růží významných šlechtitelů Evropy. Mezinárodní festival Divadlo evropských regionů zaplnil Hradecká divadla, ulice i desítky dalších míst po městě. Oslava divadla je každoročním vyvrcholením divadelní sezóny. I letošní ročník přinesl to nejlepší z domácí divadelní scény a samozřejmě zajímavé hosty ze zahraničí. Zájemné poznávání zdravých lidí, osob s handicapem, seniorů, dětí, rodin, menšin, studentů a také pedagogů. Tak by se ve stručnosti dal charakterizovat festival sociálních služeb s názvem Poznejme se navzájem. Ten letošní ročník nabídl prezentaci sociálních služeb v 70 stáncích a připraven byl také bohatý kulturní program. Škoda Historic Fan Hradec Králové připravil tradiční setkání milovníků historických vozů značky Škoda, a to klasické konstrukce s páteřním rámem. Milovníci těchto aut se potkali v kempu u Stříbrného rybníku. K vidění byly nejrůznější typy Škodovek.